Dobrý den. Podívejme se v krátkosti na použití funkce klíčový parametr z Katconu pro Revit 2013. Jedná se o funkci, která slouží pro doplnění dat do projektu z excelovské tabulky. V podstatě je navržena tak, že v závislosti na tzv. Klíčovém parametru se naplní hodnoty závislých parametrů u daných prvků v projektu. Pojďme se podívat na strukturu té tabulky v Excelu. V podstatě první sloupec je vyhrazen pro klíčový parametr. Pole A1 je vlastně název toho klíčového parametru a ten může nabírat různých hodnot. Další sloupečky potom definují další jako závislé parametry a naplníme je hodnotami, nebo budou naplněny hodnotami podle toho, jakou bude mít hodnotu ten klíčový parametr. Ukážeme si prakticky na příkladu. Tady máme tabulku, která bude sloužit například jako standardy povrchů v místnostech. Takže pojďme do, mám tady otevřený projekt, kde si to celé vyzkoušíme. Takže postup je takový, vyberu si zástupce toho, té kategorie, které kategorii chci ten klíčový parametr přiřadit, ty parametry přiřazovat a vyvolám funkci klíčový parametr. Já si ji možná takhle nejdříve přidám nahoru, abych to nemusel pořád přepínat. Takže klíčový parametr. Zatím v projektu žádný klíčový parametr pro místnosti nemáme, takže si vytvoříme nový. Tady můžeme samozřejmě nalistovat anebo vybrat i z historie, což teďka využiji. No, po načtení tohoto souboru vlastně můžu vybrat z listů, které v tom souboru jsou připraveny a tady už vlastně vidíte, že jsem je načetl název toho parametru klíčového. Můžu tady ještě i přejmenovat, třeba standard povrchů a zvolím, jestli se bude jednat o parametry typu nebo instance. V našem případě u kategorie místností vlastně parametry typu být nemůžu, protože nejsou typy místností, takže to bude parametr instance. Dále zvolím skupinu pro klíčový parametr a pro závislé parametry. Jedná se o skupinu, kde ty parametry budou zařazeny ve vlastnostech, takže třeba ten klíčový parametr přidám do skupiny vazby a parametr, jako závislé parametry potom třeba do materiály a povrchy a povrchové úpravy. Tak, tím máme provedenou definici toho klíčového parametru a teď už vlastně přiřazuju konkrétní hodnotu pro tu danou místnost. Takže tohle to bude třeba technické zázemí. A můžu použít, tím se vlastně ten parametr vytvoří a přiřadí. Můžeme využít i to, že tady máme parametr přiřadit klíčovou hodnotu všem prvkům vybraných kategorií, teda v našem případě jedné kategorie místnosti. A můžeme dát nějakou výchozí defaultní hodnotu, tak já třeba to ještě využiju a řeknu, že třeba všem místnostem v tom projektu dám základní standard jako pro chodby. Tím vlastně teď se vlastně všem místnostem přiřadil standard chodby. No a teď se ještě vrátím zpátky k tomu mýmu k té mé první místnosti, který jsem chtěl přiřadit technické zázemí a tímhle s tím já to vlastně můžu takhle provést v jednom kroku. Takže když se teď podíváme na vlastnosti té první místnosti, tak vidíme, že standard je technické zázemí, že se mi tady vytvořili vlastně nové parametry, strop, stěny, podlaha, poznámka a nabyla tady hodnota konkrétně té podlahy. No a když se podíváme na nějaký jiný příklad místnosti, tak tady vidíme, že tam je ten standard chodby a zase nějaký už parametry předvyplněný. Takže pokud budu chtít samozřejmě změnit
tak si tady třeba vyberu nějaký, nějaký místnosti. To se mi moc nepovedlo. Tak ještě jednou. Bereme takhle možná přes filtr jenom místnosti nás zajímají. A přiřadíme jim standard, dejme tomu sociální zázemí. Dále si vybereme třeba tady a postupně takhle vlastně přidáváme jednotlivým místnostem hodnotu těch klíčových parametrů. Takže to budou třeba šatny. Tak. A ještě třeba tady vybereme nějaký jiný. A tohle to budou, dejme tomu, standard pro kancelář. Ty změny se samozřejmě vám na, možná by se vám hodilo to, nebo měli byste chuť to dělat jednodušeji, ne klikat vždycky na ten, na tu funkci. V podstatě i to můžete zkusit udělat tak, že si ten klíčový parametr změníte u těch vybraných prvků přímo tady v jeho vlastnostech. Ale pozor, tady potom se nám ty nepřepíšou hodnoty těch závislých parametrů. Ty se přepíší až po aktualizaci. Já to teďka uložím a zavřu ten projekt, protože ta aktualizace ta se nám provede vlastně automaticky při otevření toho projektu. Ale je potřeba, aby taky ten soubor tady doznal nějaké změny, protože jinak se ta aktualizace jen tak provádět nebude. Čili když uložím soubor a otevřu projekt, tak se mi provede aktualizace a podle klíčového parametru se mi doplní všechny závislé parametry v tom projektu. No, takže teď, když se podíváme, tak tady už je správně ten povrch pro podlahu, který odpovídá těm kancelářím. Ty parametry můžete samozřejmě potom dál využívat i v tabulkách. Takže když se tady podíváme na výkaz místností, můžeme té tabulce přiřadit parametry, které jinak samozřejmě ten klíčový parametr, což je teda v našem případě standard povrchu, jsou to standardní parametry projektu, jako, jsou definovány jako sdílené parametry, takže tam můžeme použít i v popiskách, že stěny, podlaha, strop, poznámka. Můžeme umístit do tabulky. No a k čemu vlastně, nebo ta velká výhoda tohle z toho programu a toho, této funkcionality je v tom, že máte možnost provádět dodatečně jako z centrálního místa ty změny. Tady v podstatě, když teďka doplním povrchy pro ty jednotlivé standardy, nebo třeba změním, že chodby nebudou mít keramickou dlažbu, ale PVC, tak to změním tady v jedné tabulce, uložím a při otevření toho projektu dojde k aktualizaci a vlastně mám pořád všecko. Víte, že se mi tady zaktualizovaly vlastně ty povrchy pro ty chodby na PVC, že to je vlastně ta hlavní síla toho, že já z jednoho souboru můžu řídit třeba v celém souboru projektů ty standardy a tak to mít pořádek. Děkuji za pozornost.